Zdraví vás tým ADHD. Nacházím se v Čupic aréně, Bike Parku Lermos. Moc jsem o něm neslyšel, tak jsem řekl, že vám odsaď natočím pár trailů. Je to takový malý bike park na hranicích Německa a Rakouska. Je to nedaleko Garmische. Jsou tady nějaký pěkný jezera. Tak se jdeme podívat, co tady mají kluci postavenýho. Grubigaon Trail. Tak jedem. Je to takový mokrý, suchý, vole, něco mezi, vole. Tak nevím moc. Hello guys. Everything is okay? Okay. Hej kamery. Trošku prudcí pasáže s hodou kamenů. Jílu, kterýmu moc nevěřím. Tady je ta kořenitá pasáž, trošku kamenů. Kurva. No. Tak, mám tady další část. Oh, ty pičo. Já jsem utopil tady, sorry. Vlečel jako. Thank you.
Nice. Nádhera, kámo. Další část foresta. Wow. Sem. Předtím nenačet. Tady se uhnul. Je šaký vlhčí v tom lese. Člověk pohled nevěří. Kořený. Po dvou jízdách. To brzo. No, tak možná čekaj, bych si to rozhodil. Ale by to lepší. To jsme předtím minuli. Čádně zavřené. Zavřené až otravné, bych řekl. Hej, kdo to má vybírat? Tak jakoby závěr nic moc. Páč, 10 zavřených zatáček. Moc místa tam není. Jedeme dál. Nyní se nacházíme v půlce kopce. Zde je odbočka. Tady některý lidi jsou tady vážně divný. To je odbočka na Blince Trail, což by mělo slibovat krásný výhledy na protější kopec a na co? A na jezera. Jo, kdybyste nevěděli, jak vypadá ADHD tým. divize gejů, vole. Tak, začínáme zlehka. Mělo by být něco kolem 7 kilometrů dlouhej. Možná se bude i šlapat. Takovýhle prcání, vole. Tak já to nebudu šlapání nebo tlačení se tady člověk taky koukám nevyhne, než se tam dostane. Kousek se šláplo, asi půl kiláku. Pěkně ostrý, šutej ty pičo. Ty, vole, mi to málem vzalo řídítko. Čekaj, bych si na toho nechtěl lehnout.
to na oči, že nechci úplně blbnout. Ty čo? Mrý, ale to. Pohody. Co? Pohoda. A. Z videa se to možná nebude zdát, ale jsou tady ostrý kameny docela. Takže to chce dávat majzla, ale po cestě dolů vás čekají takové krásné výhledy. A tamhle my se jedeme koupat. Tak to čekuj. Tady jsme si našli takovýhle krásný výhlídkový místo. Mrkněte na to, není to nádhera? Tohle myslím, ne tady to. Paráda. Wow! Poprcám! Oh. Štěpáne, stejně to je krásná vyhlídka, je tady pěkně, víš? To moc hezký. Čum! Oha. Hello! Wow! Aha. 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 Yes. Dojedete si k takovýhlemu jezírku a jste v něm. Štěpáne, stejně tady hezky, viď? Je to hezky. Po Štěpánku. Takže tomu říkám. Vole, vole. Oh.
Normál forsáž, vole. Peckavý. Jo. No, tamhle jsme jeli. Tamhle jsme jeli. No. Od jezera se musíte dostat nahoru. Na silnici, nebo to v oběd. A dát si ještě trail lehčí, ale jsme se rozhodli, že už tam máme dost. Takže si to tady vyšlápneme na silnici, což je trošku palba do kopce. Kurva, klacek.